Dneska se kluci a holky dozvíte, jak udělat tu nejlepší snídani a mnoho dalšího. První věc, kterou tady máme, je toast, čokoláda. Jsem zvědavej, co z toho bude dobrýho, chci z toho udělat nějaký čokoládový taštičky. Zatím to tak vypadá, už teďkon to vypadá docela chutně, ale ta čokoláda se v tom nebude jíst asi úplně dobře, ale když je to takhle na té pánvi, tak se to krásně, ta čokoláda vevnitř rozteče a budou to takový krásný mňam, přesně tak, takovýhle polštářky plněný čokoládou. OK, to je to vypadá dobře, to si myslím, že bychom si někdy mohli vyzkoušet. Kluci a holky, když u tady toho videa dáte 30 000 lajků, tak si natočíme video, kde budu zkoušet věci tady z toho videa. Takže rozhodně lajkujte, sdílejte kamarádům a my se jdeme vrhnout dále na video. Opět tady máme toast, toastový chleba, takhle lžičkou ho uprostřed zamačkáš, dobře, dáš tam vajíčko, to vypadá velmi fajn, dáš kolem toho sýr. Wow, to vypadá velmi, ne, normálně to video bych teďkon rád natočil dobrovolně, jenom abych se takhle krásně najedl, už jenom jak to, vypadá, to musí být strašně dobrý, ale chybí mi tam sůl, ale bylo to opepřený, takže to bylo asi osolený, jenom to v tom videu nebylo vidět. Dobře, dáme toasty do vaflovače, proč by to někdo dělal? Dobře, ty toasty vypadají dobře, beru zpět, počkej, co? Kámo, to vypadá strašně dobře. Tohle vypadá hodně dobře, nečekal jsem, že to bude vypadat až takhle dobře. OK, máme tady znova něco s toastovým chlebem, co s tím budeš dělat, rozválíš to. Nicméně, kluci a holky, rozhodně tady to video sledujte až do konce. Něco takovýhleho už jsem viděl, pokud se nemýlím, nedělal něco podobného čirou náhodou Láďa Hruška, že by se Láďa Hruška inspiroval tady tím videem. Ale vypadá to docela dobře, možná ten ketchup bych tam úplně nedával, ale já ty videa netočím, já nedělám tady ty lifehacky, takže já nemůžu úplně říkat, jak by to mělo být správně, jak by to mělo být špatně, ale vypadá to hodně dobře. A i s tím kečupem to bude dobrý, jo? I s tím kečupem to bude dobrý, mňam. Tohleto, vypadá delikátně. Ne. Tohle, dámy a pánové, musím vyzkoušet. Dejte tady těch 30 000 lajků, prosím. Já to strašně rád chci vyzkoušet. OK, to je skoro podobný postup jako u toho druhého návodu na nádhernou a vynikající snídani. Hej, to vypadá strašně dobře. To se dělá, dámy a pánové, strašně jednoduše. Úplně extrémně jednoduše. A vypadá to extrémně profesionálně, extrémně dobře a nevím co všechno. Jahoda. To vypadá hodně dobře. Nevím, jestli bych použil toastový chleba, ale vypadá to v pohodě. Ale možná to bude dobrý, jakoby do toastového chlebu si dáváte někdo i nutelu, což je úplně normálně, úplně v pořádku. Takže tady to by taky mělo být úplně výborný. To vypadá skvěle. Dámy a pánové, low budget dobroty. Low budget dobroty za nízké peníze, za nízkou cenu, výborná věc. Znova tady použijeme toastovej chleba. A tady to, dámy a pánové, bude live, který jsem už neviděl. Dobře, chtěl jsem říct, že jsem ho možná viděl, ale neviděl. Počkej, ty z toho uděláš takovouhle taštičku. Dámy a pánové, to je geniální. To je geniální. Tohleto, dámy a pánové, někdy musím zkusit. Kluci a holky, co vy ale musíte vyzkoušet, nebo spíš co musíte mít, je tady ten merch. Pokud si ho objednáte v popise videa, máte odkaz, tak budete patřit do naší silný opičí rodiny. Nově jsou tam tady ty čepice, takže pokud by si o ní měl zájem, tak rozhodně objednávej, ať patříš mezi první, který tady tu čepici budou mít. Já si jako předtím nechám na hlavě tudle, proto abyste si nemuseli zvykat a pokračujeme tady v tom videu. Jo, ty Nutella taštičky vypadají dost dobře, abych pravdu řekl, yes, tak tohle to bych si dal a to je strašně jednoduchý. Všechny tady ty věci jsou jednoduchý, to by se na video dělalo úplně krásně, dobře, tady to už vypadá trochu složitějc, máme tady papriku, máme tady vejce, zamícháš to a budeš mít z toho prostě míchaný vajíčka, jakoby, jo, ale ty to dáš takhle do toastu. Oh yes, osolíš to, opepříš to, dámy a pánové, delikatesa, úplně se mi zbíhají sliny. Je skoro večer, měl bych se spíš soustředit na večeři, ale já mám chuť normálně na tady ty snídaně, jež to vypadá dobře. Ještě ta ukurčička k tomu, kávička, no úplně nejlepší kombo, dámy a pánové, já sice kafe nepiju a nedávám si okurku k snídani, ale vypadalo to dobře, jo, neříkám, že bych neochutnal, každopádně nechápu, co se teďkon děje tady. Jakoby jsem trochu zmatený, kdo mi v komentářích poradí, co se tady právě děje. Dobře, zabalíš to, jako chápu, prostě namočíš tam toastový chleba, teda toastový chleba, ano, toastový chleba, řekl jsem to správně, prostě toast. A to je celý, dáš tam máslo, to se tam takhle rozteče, vypadá to dobře, ale... No, víte co, bylo to takový v pohodě, úplně mě to nelákalo, nicméně tady to už vypadá o něco více lákavěc, znova z toho udělali tady ty taštičky ve vajíčku. Ne,
Já mám úplně chuť, dámy a pánové, na to, já mám na to extrémní chuť, to je jak chleba ve vajíčku prostě, to je chleba ve vajíčku, ve kterým je ještě šunka a sýr. Mua. To vypadá strašně dobře. Já nevím, jestli vidíte, jak si ksichtím, ale úplně se mi zbíhají sliny a proto se ksichtím takhle. O, do papriky dát vejce, takhle namíchaný. Počkej, ne, ne, a kam to dáš, do pece nebo do trouby? Počkej, co s tím chceš dělat? Co s tím... Ona to fakt upekla? Kámo, ne, to nemůže být dobrý. Tohleto kluci a holky je zajímavý, ale podle mě to nemůže být dobrý. Nebo jako asi může, ale je to úplně moc nelákalo, abych pravdu řekl. Co si od toho slibuješ? Proč si to tam dala? Takhle, dámy a pánové, můžete úplně nejrychleji znečištit váš, jak se tomu říká, prostě to na čaj, chápeš mě? Jak se tomu sakra říká, to není konvice, no jo, je to konvice, prostě tady ta plastová průhledná konvice, takhle si ji můžete jednoduše zničit, ale můžete si takhle jednoduše udělat lívance? Dobře, to si myslím, že dámy a pánové stojí za tu zkoušku, Mlíko, vejce, jasně, nějaký pepř a tak dále, zamíchej to, jsem hodně zvědavý, co z toho bude, co z toho dokážeš vykouzlit, máš míchaný vajíčka s mlíkem. Dobře, to jsem nikdy v životě nedělal, že bych dělal míchaný vajíčka s mlíkem, možná je to úplně normální, ale já dělám vždycky jenom čistě vajíčka, do nich dám sůl, pepř, po případě slaninu, občas si ten sejra tam dávám poslední dobou, no a ty si z toho uděláš takovouhle nádhernou omeletku. Proč ne? Nádherně to vypadá. Vypadá to nádherně. Určitě to bude i výborně chutnat. Datle. Dobře, datle, mandle, všechny tady ty různé věci, nějaký čokolády, voda. Dobře, všechno to stíhám vstřebávat, zamícháš to. Když to zamícháš, tak z toho máš tady tu hmotu a z té hmoty si uděláš co? Protože už ta hmota podle mě vypadá docela chutně. Ne, v kokosu to obalíš. Ne, to je to, dámy a pánové, miluju. Teďkon z toho máte takový domácí Rafaelo. O, to vypadá dobře. Tohle to, dámy a pánové, vypadá velmi dobře, to nemůžu vůbec nic na to říct. Tohle to je jedno z nejlepších videí, kde je jídlo za poslední dobu, kusy a holky. Úplně se mi zbíhají sliny, snad úplně na každou věc. Zatím tady byly snad jenom dvě věci, které se mi úplně chuťově a vzhledově nepozdávaly, ale tady to si myslím, že možná bude patřit mezi ty věci, protože já na tom nic nevidím. Já na tomhle nevidím nic úplně nějak extra lahodného. Jako vypadá to dobře, ale není to úplně lahodný, úplně extrémně lahodný. Jo, všichni se o to poperou, ale já bych si to upřímně asi moc nedal. Jako jo, vypadalo to v pohodě, neříkám nic, ale nestojí mi tu za tu práci. To bylo ovesní vločky, ovesní vločky, med, nevím co, počkej, nestíhám, a mlíko, dobře, byl tam i ten, jak se tomu říká, burákový máslo tam ještě bylo, dobře. Co to bude, dámy a pánové, co to bude? Tohle to nevypadá, Počkej, co to je, to je jaký puding nebo jogurt? OK, to nevypadá vůbec špatně. To vůbec nevypadalo špatně, dámy a pánové, to vypadalo docela v pohodě, dobře, máme tady každopádně slaninu. Takhle, dámy a pánové, začíná příprava mý snídaně skoro každý den, když si dělám snídani. A tady už ne, protože tortilu k snídani opravdu nedávám, dobře, dej tam ten sýr, zabal tu tortilu a tu ještě usmaž. Nebo ji někam dej to ještě na pánev. Ano! Yes, normálně ty lidi, kteří tady ty videa dělají, mě poslouchají, normálně takhle skrze video, skrze tady tu reakci. Dámy a pánové, tak to vypadá velmi, ale velmi chutně, už jenom kvůli tomu sýru, jak se úplně roztáhnu, paráda. Dobře, vy potřebujete tady několik jogurtů, dejte tam ovoce, to vypadá extrémně dobře, máte tady ovocnou, ne, počkej, co to děláš? Co to je za kekel? Jako sorry, ale tohle zatím vypadá jako extrémní hnus. Tohle vypadá jako extrémní kentus. Kámo, tady myslíš vážně. OK, vysyp to do kelímku. Dobře. Ne. Kámo, ne. To jsou jako snídaňový lízátka. Počkej, to není všechno, ještě do čoku. Sorry, ale tohleto, dámy a pánové, je dle mýho názoru nechutnost. Napište do komentářů, jaký názor na to máte vy, ale tohleto bych rozhodně neudělal a už bych to rozhodně neochutnal. Fuj, lidi jsou úplně divný, ale někomu by to třeba chutnalo, jako je taky malý, mu chutnali úplně divný věci. Dobře, počkej, co jsi tam dal? Ocet tam dal, mlíko tam dal, vejce tam dal, spoustu věcí tam dal. To jsem si jakoby všiml. Dobře, máš mouku, OK, soda, dobře, všechno tam namíchej, jsem zvědavej, co ty z toho ukuchtíš, zase mlíko, pokud se nemýlím. A nebo to, co zbylo z toho minulého míchání, slaninu, sýr. Počkej, já vůbec nevím, co to je. To ty lidi vymýšlej za pochodu? Ty dobroty? Nebo jak?
Dobře, dej tam vejce, jakoby zatím to, dámy a pánové, neodsuzuju. Zatím to vypadá úplně v pohodě, jo? Zatím to vypadá v klidu. Na 15 mi. A nevím, kluci a holky. Jakoby, nevím, asi bych si to úplně nedal, asi to není úplně podle mě moc dobrý. Parmezán do míchaných vajíček, ještě tam dáš tady ten salám, jasně dáš tam sýr. Jasně, celý to prostě takhle dej na sebe, já vůbec nestíhám to komentovat, kluci a holky, jak se to děje úplně rychle, máš tady bulku z hamburgeru, na který dáš kečup. Kdo viděl naše video se Soňou, s mojí přítelkyní, kde jsme dělali největší burger, myslím si, že tady ta bulka na ten burger fakt nemá, kdo to video neviděl, tak se mi rozhodně podívejte, ale tady to video ještě nevypínejte, dobře, máme tady jablko, máme tady vejce, máme tady cukr, já to nestíhám, já to absolutně vůbec nestíhám, ale vypadá to v pohodě. Zatím to vypadá v pohodě, dámy a pánové, zatím to vypadá docela chutně, protože mě chutná jako většina jablečných věcí, ať je to štrudl, nebo je to třeba džus. A to, počkej, ne, to vypadá dobře. Dobře, kluci a holky, tohle to vypadá dobře a podle mě to bude nejlepší sladká věc, kterou jsme tady dneska zatím viděli. OK, máš tady znova tady tu konvici na čaj. Protože kluci a holky, tady to míchátko, pokud dobře víte, tak je na louhování čaje, pokud se nemýlím, a ty takhle jakoby. Ty jsi s pomocí toho vyšlehal smetanu. Genius. Já bych si nic takového nevyužil, ale proč ne? Dobře, máme tady vejce. Jak si oddělila bílek od žloutku? Profík, dámy a pánové, tohle to je profík v oddělování žloutku od bílku nebo bílku od žloutku, říkejte si to, jak chcete. A já, dámy a pánové, prostě nemám rád papriku a celkově nemám rád zeleninu k snídani. Prostě mně osobně se zelenina k snídani nehodí, ani k těm vajíčkům. Prostě radši bych si dal nějaký ovoce, ale když už si dávám vajíčka, tak bez zeleniny. Prostě já jsem takovejhle typ, zelenina maximálně k večeři, k obědu, nebo ani k večeři, ani k obědu. A tady rovnou máme jako snídani, nebo to nemusí být snídaně. Můžete si to udělat, kdy chcete, máme bagetu z okurky. Ne, není to bageta z okurky, nebo to je cuketa, to je okurka. Ne, kámo, to je bageta z okurky. Kdo to vymýšlí? Kluci a holky, představuji vám historicky první bagetu z okurky. Tohle to nikdo reálně nemůže nikde prodávat, dle mýho názoru. Dobře, máme tady čokoládu, kterou dáme na misku nad vlastně hrnec s vroucí vodou. Dobře, uděláme tady z toho krásnou polevu čokoládovou, kterou dáme do kornoutu, který si ale budeme bohužel muset koupit, ten si úplně neokuchtíme, stejně ty suroviny si budeme všechny muset kupovat, takže je to úplně jedno. Výborně, máš tady kornoutek a teď mi ukáž, jak uděláš zmrzlinu. Počkej, ty uděláš zmrzlinu. Prosím, ať je to zmrzlina, ať to není zklamání. Ještě to asi neskončilo, počkej, to bylo všechno? To bylo všechno, dámy a pánové, OK, dobře, ale máme tady ještě marshmallow, máme tady marshmallow, bylo tam máslo, marshmallow, cornflaky? Oni to fakt ty lidi vymýšlejí za pochodu, co to je? To nemyslí, počkej, co to, jako ono to nevypadá špatně, ale what? Kluci a holky, fantazii se meze nekladou, já si myslím, že to nebude úplně moc hnusný, každopádně kluci a holky, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanechte svůj palec nahoru, když tady zanecháte 30 000 lajků, tak víte, co mě čeká. Takže rozhodně lajkujte, sdílejte kamarádům, zanechte odběr a zvoneček, protože se pomalu, ale jistě blížíme k hranici 600 000 odběratelů. V popise videa máte odkaz na tady ten skvělý merch, když si ho objednáte, budete patřit do naší silné opičí rodiny a jsou tam nově tady ty čepice. Když si je objednáš, budeš patřit mezi jedny z prvních, který tady tu čepici budou mít. Počkej, než tady to video vypneš, mám tady pro tebe dvě tady ty videa, myslím si, že tě zaručeně budou bavit. Pokud si je čirou náhodou neviděl, tak se na ně rozhodně běž podívat, protože tady čekají přímo jenom na tebe, no a pokud si je čirou náhodou viděl, tak se na ně klidně podívej znova, no a pokud nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa, zatím čos.